Představí nám to 150. startovní číslo Gita České Meziříčí. Hey, come and play with me. I cannot play with you. I'm not tame. Who are you? We are roses. My rose is just a common rose. She is not a common rose. She is your rose. It is the time that you've devoted to her that makes your rose so important. Suis-moi, là où je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où je l'ai. Suis-moi, on y est presque, suis-moi, là où rien ne presse, suis-moi. Et là que nous y voilà. It is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye. If you please draw me a sheep. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. I'm getting tired and I need someone to rely on. Tak filozofická pohádka Malý princ od autora Exupéryho v podání Gita České Meziříčí, jaký na vás zanechala dojem? Mně se to strašně líbilo. Opět prostě Gita a její provedení. Spousta nových prvků. Líbila se mi osobně víc ta druhá část, kdy se to trošku rozjelo. Holky tam měly dost dobrý synchron a potom ta pasáž, kde využili nohy, ruce bez třásní. To bylo velice zajímavé. A nejenom to, mi se i líbilo spolupráce děvčat. Mohli jsme tam vidět, že hlavky byly i duisky, takže ta spolupráce tam je přirozená.